je S Kisem na Jadran. No ano. Tady bydlíme. Uvidíme, co to bude, fotkojíček. Tady máme výhled na moře. Televize? O, kurva, Moniko! Já jsem tady. Co hezké. Kénka. Jak se otvírá tady? Ty pičo. Ježiš, musíš to vydělat, ale tam mám teďka baťu. Tak prostě dáváš tam ty dílny. Nevím, jo. Takže nikde nevím, co? Tak. Uklízečky. Jo, ale tady jsem budu chodit bosá, ale vykoupaná. Ještě se koukneme do sprchy. Jak to tu vypadá? Jak se duším? Jo, tady. Pěkné. Máš to zadarmo? Máš, tak do prdele, tak přeberu něco, ne? Ale jo, s nimi se no, ale tady tak asi všecko. Dneska já mám hlad, ježiš, já chci večer. Víte, co? Víš co, ale musím říct, takže jenom ty dva dny na pivo a můžeme jít a můžeme jít v plavkách, nebo si musíme dát kvádro. Kvádro, no. Nemůžeš prát, já se jít takové. A takové v prdeli. Já bych tvoj tomu bral zvušený sako a kvádro. Hordo, zasáděl kupy! Pohod. Kávičky. Kávičky. Moni. Tam jsou druhý boty. Tak to
naháníte s tím politrem, aby vám třeba neprasklo za krkem. Sousedství, udělám party, Leno. Teďka vidíte, jak úzké a blízké je partnerství mezi jednotlivými kisy. Tohle je prosím vás spojení rádia Kiss Hady. A tuším, že Plzně. Restartovat mozek nikdy není na škodu. A tak se mi to líbí, tohle je můj den. Jen tak se flákáme, žijeme svůj sen. Jediný program, nic nedělat velkým stylem. Brácho, na to si další. Já bych poprosil, abyste se prohodili, protože vidím Jirkovou prdel a to se mi nelíbí. Chtěl bych to vidět jako z druhé strany. Naordinovat maximální klid. Ostať jsou nepohody a cítit se fit. Barva spálení jak svině. Ještě mám spálený jenom řídí, když já jsem spálen vždycky, tyba. Protože jsem ještě v životě neměla opálenou. Všechno, tak už nemůžete pít vodu, asi s mojím mlíkem.